Základní umělecká škola Střezina v Hradci Králové se díky rozsáhlé rekonstrukci mění v jednu z nejmodernějších škol uměleckého typu v České republice. Rekonstrukce zatím pokračuje podle plánu. Město nyní dokončuje stavební práce v rámci první etapy, během které se rekonstruovaly pavilony výtvarného a tanečního oboru a také se dostavila spojovací chodba. Minulý rok v lednu, začátkem ledna, jsme otevřeli ten výtvarný obor. Tam ta rekonstrukce opravdu změnila zcela vnitřní uspořádání té budovy, protože to byla původně jídelna. A včetně podzemních skladů a všeho možného to, takže tam se to opravdu ze zásadně úplně proměnilo. Kdežto tady ta taneční budova, tam my už jsme vyučovali několik let, měli jsme tam vlastně už udělané svoje podlahy na své náklady a to všechno přišlo vytrhat, ono už teda to taky bylo použité a starší a je to novou technologií uděláno moderně, správně, tak jak to má být, podlahy jsou zapuštěné do země a je tam teda výměna kompletní oken, topení, vody, elektriky, prostě totální všecko nový, včetně teda ty spojovací chodby. Výtvarný pavilon je už hotov a žákům už je k dispozici. Čilý stavební ruch stále probíhá v pavilonu tanečním. Momentálně se instalují speciální pružné podlahy v 5 tanečních sálech a jedné podlahy určené pro step. Veškeré práce zahájené v rámci první etapy budou dokončené ještě letos a žákům z už Střezina bude taneční pavilon k dispozici od ledna příštího roku. Po dokončení nabídne tato část žákům komfortní zázemí. A zajímavá bude i ta spojovací chodba, kterou vlastně plánujeme jako takové odpočinkové nebo takovou čekárnu pro všechny obory, takže vlastně každý obor si tam najde něco svého, od velké tabule pro malování až po zrcadlovou stěnu s baletní tyčí a volné piano a volnou bicí soupravu, takže tam nikoho vlastně rušit nebudou. To je tak skvěle uděláno tady, že všechno je odhlučněno, takže i ten bubeník v koutě ty chodby si klidně bude moct zkoušet a pouze ty okolo sedící mu buď budou nadávat, nebo to vydrží. To musíme vyzkoušet. Zastupitelé města Hradce Králové už schválili zadávací podmínky a vypsání výběrového řízení na zhotovitele druhé etapy. Její součástí bude rekonstrukce pavilonu populární a klasické hudby, přestavba hlavního vchodu a objektu s kancelářemi a venkovní úpravy. Zhotovitele by město chtělo vybrat během zimních měsíců. Takže vlastně od půlky března bychom měli otevřít stavbu toho hlavního vstupu a kancelářské části školy. Další rok bude budova pro populární obor a s dostavbou velké zkušebny a poslední rok a kousek bude vlastně ta hlavní budova, kde tím to bude jako ukončeno už definitivně. Pak už vlastně děti budou suchou nohou chodit jedním hlavním vchodem do celého areálu a všechny fungující průchody budou vlastně čisté a pěkné. Po kompletním dokončení rekonstrukce se stane Základní umělecká škola Střezina Hradec Králové excelentní školou evropského formátu. ZUŠ Střezina je největší základní uměleckou školou v České republice. Poskytuje vzdělání dětem od 5 let až do dospělosti se zaměřením na výuku hudebního, výtvarného, tanečního a literárně dramatického oboru. V současné době školu navštěvuje 2400 žáků.